Elektřina z vodní energie. Nejrozšířenější látka na Zemi, voda, je zároveň tou nejméně postradatelnou. Známe čtyři klasické živly. Zemi, oheň, vzduch a vodu. Ta je však jediná, která podléhá neustálým proměnám. Déšť a sníh, ledovce a řeky, oceány a oblaka jsou jen zastávkami v ustavičném koloběhu vody. V koloběhu, který je téměř nevyčerpatelnou zásobárnou energie. Už jsem na řadě? Ne, moment. Napřed ještě pár čísel. Tak prosím. Od roku 1900 do roku 1985 se světová spotřeba energie zdesetinásobila. Avšak takovým tempem to sotva půjde dál. Nejdůležitější zdroje energie přitom jsou ropa a zemní plyn, uhlí a vodní energie. Všechny mají společný původ, světlo, to znamená sluneční energii. Téměř všechno, z čeho náš věk čerpá, přímo nebo nepřímo ze sluneční energie pochází. Tak a teď konečně přichází klasik. Nechtěl by ses konečně převléknout? Goethe poprvé. Kde je hodně světla, tam je i temný stín. Dlouhá desetiletí jsme znali jen světlo, příjemné stránky neomezeného růstu energie, které všichni stále ještě bohatě užíváme. Ale od jisté doby víme, že jsou i stinné stránky. Proč stinné stránky? To má hodně společného s tímhle džbánem. Rozbití džbánu je děj, který se už nedá vrátit zpět. A právě takové to je s mnoha procesy, z nichž získáváme energii. Ty jsou také nevratné. Nebo si dovedete představit, že by z oblaku spalin mohla znovu vzniknout miska petroleje a zápalka? Existují tedy děje, které probíhají jen jedním směrem, takzvané nevratné děje. Mezi ně patří také mnohé, které nám dodávají energii. Zejména všechny spalovací procesy. Dávají nám sice energii, ale zanechávají také trvalé jizvy. Všechny škodlivé dopady na životní prostředí jsou konec konců důsledkem takových nevratných dějů. Což pak musí pokaždé vznikat střepy? Opravdu není žádná cesta zpátky? Skutečně není žádné světlo bez stínu? Podívejme se na věc ještě jednou přesněji. Získávání energie z fosilních paliv má totiž hned dvě závažné nevýhody. Za prvé se zásoby těžbou nevyhnutelně vyčerpávají. A za druhé vzniká spalováním ohromné množství škodlivin pro životní prostředí. Přesto jiná cesta existuje. Kouzelné heslo zní uzavřený koloběh.
Nic se nestrácí, všechno se vrací zpět do výchozího bodu. Geniálním vynálezcem tohoto řešení je sama příroda. Už miliony let se nesčetné přírodní děje, které ostatně také spotřebovávají energii, řídí principem uzavřeného koloběhu. OK, začínáme. A kde zůstal náš mým? Koloběh poprvé. Ano, koloběhů je mnoho. I takových, které se hodí k získávání energie. A tím se opět dostáváme k vodě, která se nabízí v neustálém pohybu nahoru a dolů mezi nebem a zemí. Energii, kterou spotřebuje, aby se dostala nahoru, uvolní voda při stékání dolů. Tak to je ale naposled. Bolí mě ruce. No ano, to souhlasí. Ovšem tuhle sisyfovskou práci nedělá člověk, ale slunce. Slunce zahřívá vodu oceánů, odpařuje ji a vytváří oblačnost. V podobě deště nebo sněhu dopadá voda zpět na zem a shromažďuje se v potocích, jezerech a řekách. Dlouhými cestami se konečně dostává zpět do výchozího bodu, do moře. Tedy nakonec a zároveň na začátek cesty, která může trvat měsíce. Nejvhodnějším místem pro odběr energie je určitě tok vody v potocích a řekách. A tak se to také dělá. Průtočné elektrárny. V Rakousku je jen na Dunaji 8 přehradních stupňů. K tomu přistupuje ještě mnoho elektráren na přítocích. Všechny pracují na základě prastarého principu. Pohybová energie padající vody pohání lopatkové kolo. Technika samozřejmě nezůstala stát na této úrovni. Jádrem moderních průtočných elektráren je Kaplanova turbína. Ta za své jméno vděčí rakouskému inženýru Viktoru Kaplanovi. Jeho důležitým vynálezem jsou stavitelné lopatky turbíny, která se tak může optimálně přizpůsobit průtoku vody. Otáčivý pohyb turbíny se v generátorech, podobně jako v dynamu jízdního kola, přeměňuje na elektrickou energii. A to probíhá při pozoruhodném velkém výkonu. Jediný generátor může zásobit elektřinou asi 70 000 domácností. Z generátorů se odebírá střídavý proud, přesněji řečeno třífázový proud, který se v zápětí transformuje na vysoké napětí. A potom se vydá na blesku rychlou cestu. Za méně než 0,001 sekundy je u odběratele. Elektřina vznikla z vody.
Při pádu se uvolňuje energie, tak je tomu i u vody. Záleží přitom na dvou věcech. Na spádové výšce a na množství protékající vody. Pokud je obojí velké, může být získáno i velké množství energie. Přečerpávací elektrárny. Údolní přehrady ve vysoko položených horských oblastech shromažďují vodu hojně přitékající v létě pro zvýšenou spotřebu energie v zimě. Turbíny, většinou jsou to peltonová kola, jsou v údolí. Tryskou je voda z tlakového potrubí hnána na jejich lopatky. Tyto turbíny jsou schopny velmi pohotově přispět k dodávce elektrického proudu. Ostatně k tomu jsou přečerpávací elektrárny určeny. Mají vykrývat krátkodobé odběrové špičky. A umějí ještě něco. Ukládat elektrický proud. Přirozeně jen v přeměněné formě, jako vodu. Přebytkem proudu je totiž možné vodu čerpat nahoru do akumulační nádrže, aby byla později znovu k dispozici pro výrobu elektřiny. Prohlédněme si oba typy ve srovnání ještě jednou. Přečerpávací elektrárny pracují se zvlášť vysokými spádovými výškami a spíše s menšími průtoky vody. U průtočných elektráren jsou průtoková množství velká, ale spádová výška bývá poměrně malá. Průtočné elektrárny poskytují konstantní proud pro základní odběr, přečerpávací elektrárny proud špičkový. Tak tedy přichází elektřina do zásuvek. V Rakousku se asi 70% elektrické energie získává z vodní síly. Je čistá a neškodí životnímu prostředí, protože pochází z přirozeného koloběhu. Co, už zase? Jen pro připomenutí. Ani přirozený koloběh vody není absolutní zárukou, že se neprojeví žádné negativní vlivy. Ne, to nemáme na mysli. Spíše jde o životní prostředí, protože i při využití zcela čisté vodní energie může při lehkomyslném počínání dojít k těžkému narušení přírodních ekosystémů. Dnes si uvědomujeme, že odpovědnost sahá dál, než jsme se v minulosti domnívali. Už před 70 lety průkopník vodní energie Viktor Kaplan řekl: s přírodou musíš jít, abys měl úspěch. Když ji znásilníš, i ona se pomstí násilím. Jen v souladu s ní tedy může účet dopadnout dobře. České znění připravilo videostudio energetiky v Hradci Králové. Drahé divy světa. Oh, oh.
Všechny je známe z učebnic dějepisu. Sedm antických divů světa. Zůstal nám však ve své tajemné jasnosti zachován jen jeden. Pyramidy v Gíze. Největší komplex staveb zbudovaných lidskou rukou. Ze všech ostatních dnes zbyly v nejlepším případě trosky. Vysuté zahrady Semiramidiny jsou dnes ve stejných rozvalinách jako maják na ostrově Faros. Nebo jako proslulý kolos nad vjezdem do přístavu Rodos. Tu ruku prosím trochu nahoru. No řekni, to tě nenapadá nic lepšího? Dnes by přece měly existovat jiné divy světa. Souhlasí. Kolo dějin se otočilo. Nové divy světa nahradily ty dřívější. A ty nové mají všechny co dělat s energií. Například ohromné ropné tankery. Nebo vrtné plošiny, ze kterých se žádoucí surovina těží. Vrtná plošina Statfjord B v severním Atlantiku je nejtěžší objekt, který kdy člověk přepravoval. Zůstaňme u ropy. Rekordní stavby vyrostly i na Aljašce, kde byl položen nejdelší ropovod světa přes trvale zamrzlou tundru. Na vzdálenost 1300 kilometrů dopravuje žádoucí surovinu do nejbližšího přístavu. A teď od ropy k elektrickému proudu. Největší betonové stavby světa jsou přehradní zdi, které zadržují vodu pro výrobu elektrické energie. Největší elektrárna světa stojí v jihoamerické džungli na hranici mezi Brazílií a Paraguají. Gigant z Itaipu, který přehrazuje Rio Paraná, má mít po dokončení 18 turbin s elektrickým výkonem 13 000 MW. Také s uhlím souvisí špičkové technické výkony. Západně od Kolína nad Rýnem se největší kolesové rypadlo světa zahryzává do rozsáhlého hnědouhelného ložiska. Při povrchové těžbě zde vzniká plošně největší jáma, vyhrabaná člověkem do povrchu země. Thank you.
Dnes jsou všechny tyto výkony zapsány do knihy rekordů, ale kolik z nich přečká příštích 100 let? V nejlepším případě vodní elektrárny, protože zásoby ropy a uhlí se jednoho dne vyčerpají. A potom budou i vrtné plošiny na moři rozpadlé rzí. A také po těchto ocelových obrech zbudou jednoho dne, podobně jako po antických divech světa, jen popisy v učebnicích. Tak, to mi ale připadá příliš pesimistické. Jsou přece i jiné formy energie. Slunce, voda, vítr. S tím bychom vlastně měli vystačit. Ano, určité možnosti k rozumnému zásobování energií existují. I kdybychom se měli v budoucnu držet s rekordy ve spotřebě trochu zpátky. Například jsou tu obnovitelné zdroje energie, které vzhledem ke své stálé dostupnosti a velké šetrnosti vůči životnímu prostředí nabývají na významu. Kromě toho nám zbývá ještě trochu času dospět výzkumem k novým možnostem získávání energie. Ty by pak mohly v pravou chvíli vstoupit na scénu. Například energie sluneční. V současnosti je její použití vzhledem k poměrně vysokým nákladům ještě nehospodárné. Konečně nabízí se ještě něco velmi jednoduchého, totiž využívat energie lépe než dosud. Je pozoruhodné, s jakou vytrvalostí, v případě promarněné energie, neustálé kapky vody hloubí kámen. V Rakousku se z veškeré energie, získané z ropy a plynu, uhlí, dřeva a vodní síly, využije k vlastnímu účelu méně než 50%. Větší část zbytku se ztratí ve vedení, unikne komínem nebo ohřívá řeky. Tato ztráta odpovídá mnoha milionům tun uhlí ročně. Přitom ve ztrátách není započteno to, co se denně při spotřebě vyplýtvá. Ty opravdu věříš, že něco ušetříme, když jedno světlo zhasneme? Nech to světlo svítit a jdi ven. K úspoře patří i lepší využití energie. Co nás vlastně na energii zajímá, je její využívání. Světlo, síla a teplo. Když se nám podaří tuto přeměnu zdokonalit, dokážeme primární energii vynakládat mnohem hospodárněji. A to opravdu jde. Podívejme se na některé příklady. Světlo. Při svícení můžeme energii šetřit nejen zhasnutím několika světel. Energetická účinnost normálních žárovek je mimořádně nepříznivá. Jen 12% spotřebované energie poslouží ke svícení, zbytek se vyzáří jako teplo. Mezinárodní elektrotechnické koncerny proto neustále usilovně zkoumají, jak nahradit žárovku dokonalejším výrobkem. Prvním krokem jsou tyto výbojky, které přišly na trh jako úsporné zdroje světla. Síla. Také spotřeba energie velkých elektromotorů, kterých se dnes v průmyslu používá k přenosu síly, se dnes dá s pomocí moderních elektronických obvodů drasticky snížit. Tím se konečně odstraňuje nedostatek staré regulace motorů, u níž byla spotřeba energie i při nepatrném mechanickém zatížení stejná jako při plném výkonu.
Tohoto nového principu regulace, který šetří až 45% energie, se už dnes používá v moderním Eloxu. Také některé podzemní dráhy už jezdí úsporně. Proud vznikající při brzdění se nestrácí, ale je možné ho vracet s pomocí vhodných obvodů zpět do sítě. Teplo. Nejvíce energie se dnes ztrácí ve formě tepla. Tak například domy, které nebyly stavěny se zřetelem na energetické požadavky, jsou bezednou jámou. Že teplo uniká do studeného okolí, to je fyzikální princip. Ovšem rychlost toho úniku lze ovlivnit. Většinou netěsní okna nebo nestačí izolace na stěnách a stropech a tyto tepelné můstky přijdou draho. Také nesprávně dimenzované topení může plýtvat energií. Právě pro vytápění místností, kde vlastně nízké teplo plně dostačuje, existují moderní metody, které mají pozitivní vliv na tepelnou bilanci. Jsou to například tepelná čerpadla nebo také pasivní využívání sluneční energie. Cenné teplo se ztrácí i v průmyslu, kde velmi mnoho technologických procesů může probíhat jen při vysokých teplotách. Spotřebovává se teplo a následně se musí chladit. Ovšem chlazení neznamená nic jiného, než odvádění přebytečného tepla, které se přitom ztrácí. Mohutné chladicí věže jsou impozantním pomníkem bezstarostného zacházení s cenou energií. Teplo se prostě rozdává. Podobného odpadního tepla by se v mnoha případech dalo využít v systémech dálkového vytápění, což sice není zrovna levné, za to však energeticky úsporné. Když se věci vezmou za správný konec, dávno není všechno ztraceno. Je třeba jen dost hluboko sáhnout do bedny s kouzly techniky. Poslyš, začali jsme u technických divů světa. Nemohli bychom nějak skončit u přírody? Dokonce velmi snadno, protože od přírody se musíme ještě mnohému naučit. Učí nás přece, jak úsporně zacházet s energií. Na této cestě nás mohou ještě potkat další překvapení. České znění připravilo video studio energetiky v Hradci Králové.